ovládly světové hity klasické, swingové i dechové hudby. V rámci oslavy Mezinárodního dne rodin se o zpestření nedělního podvečera na Václavském náměstí postarala Ústřední hudba armády České republiky, jedna z nejlepších vojenských kapel na světě. Samozřejmě jako Češi umíme hrát v dechové hudbě velmi dobře. A my jsme teďka byli nedávno na služební cestě v Norsku, kde byla hudba z Washingtonu a podobně, a všichni opravdu s oceněním říkali, že ten orchestr je špičkový a já vím o tom, že hrajeme dobře. Proto také s tímto tělesem rádi spolupracují špičky naší hudební scény. Tentokrát si skvělý doprovod pochvalovali Filip Gondulán, sestry Havelkovi a premiérově také Daša. No, já jsem byla úplně překvapená, je to moje první zkušenost a nečekala jsem, že to bude tak super, protože oni, mám pocit, zahrají úplně každý styl a skvěle, takže zpívá se mi výborně s nima. Praha 1 navrhla toto místo, protože se domnívám, že je to právě to vhodné místo po tom, co jsme spodní část Václavského náměstí zbavili aut, tak by bylo dobré, aby se sem dostalo něco, co sem patří, a já se domnívám, že tenhle báječný koncert Ústřední hudby armády sem patří, na rozdíl od koncertů, řekněme, umělců nevalné úrovně a pochybných pouličních představení, tak já se domnívám, že toto je to, co na Václavském náměstí má být, na rozdíl věcí, které tu být nemají. Proslulý armádní orchestr zahrál na Václavském náměstí i díky podpoře první městské části. A jak slíbil sám starosta, podobnými programy bude jeho sklidněná spodní část ožívat stále častěji.